lidi, tady Freeskut, vítám vás zase v Gizmány. Je tady už druhý video, který tady natáčíme a dneska je tady pražská Vánočka, což už je pátý ročník akce, kde se pojede Game of Scoot, bez trik, kdekoliv v parku, bez koloběžky, bez trik, s koloběžkou, taky kdekoliv v parku a o největší bunnyhop. Doufám, že si video užijete, doufám, že zase budeme mít 100 000 jako naše minulý video, takže ho sdílejte a pojďte s náma pojít do parku, jak to tam vypadá.